pravda. Ne, protože jinak samozřejmě pro ty starší, ty 90. to bylo období, kdy jsme všichni měli pocit, že všichni můžeme všechno. No, hodně lidí mělo ten pocit. No, se ukázalo, že skoro nikdo nemůže nic, ale to tak bývá. No a tohle to vlastně taky ten autor, tak šéf Mod Party, to je blízko vlastně tomu autorovi svým způsobem, nebo autor těch 90. to zná důvěrně, že jo? On následně se jim stal, ale vlastně v tom seriálu vlastně ten mladý idealista, který nastupuje do té kriminálky a rád by to dělal všechno tak správně, jak by se mělo, a ono to úplně třeba vždycky nejde. No, ale má to výborný ohlas, že jo? Lidi na to koukají. Tak je to skvěle obsazený, tak proč by ne? No, bodej, no, tak konečně tam taky vzali pořádný tahouny na to. No, zaplať pánu za to. Prosím vás, ale vy jste měl vždycky takovej tam záchvěv něčeho takového zvláštního. Jako lehce šouplýho třeba? No, v těch jo. Tak tam to šlo taky. To maminka neuslyší ráda, ona by byla, kdyby to bylo jako normální spíš. Já vím to, jako říkala moje maminka, kdyby chodil v saku s kravatou a tak dále. Což se ale skoro splnilo, že jo? No skoro, no. Ale ne, tak maminky mají ty ideály takový vždycky o řádných syncích. A vy jste byl řádný synek? No, to se ptáte asi na špatný adrese, to bychom museli zavolat mámě, zeptat ne, se jí. Ne, děti. Ale já za sebe mám pocit, že jo, že bylo všechno v pohodě. No, neměl jste nějaký nehody? Jako? Ale moje optika, jo, já mám třeba tady na čele malky dvě jízvy. Ne, aby se vás vyhodili ze školy. Nebo... Jo, z té vejšky mě vyhodili. Vyhodili, no, tak to vypadá, že jste normální. Já jsem tam tak strašně často chodil, že řekli, a víte co, my vás asi vyloučíme, pak jste se nám tady neobjevil nějaký čas. Opravdu? Já jsem odjel týden před vlastně tím koncem semestru, kdy měly být ty klauzury a měl se předvádět. Tak jsem potkal budoucího šéfa Švandova divadla Dana Hrbka, on říkal, hele, na kolejích, říkal, my jedeme do Dánska, nechceš jít s náma? No. A mně přišlo jako dobrý nápad odjet s nima prostě. No, akorát jsem to jakoby zapomněl někomu říct a v době bez mobilů se jako nikdo nedozvěděl, kde jsem. Ale zase jsem si užil báječný týden v Dánsku. No, oni vás za to vyhodili? No, trošku řekli, že by se to jako nemělo úplně dělat, no. No, nemělo a nevyhodili. No, podmínečně jsem dostudoval vyloučení. No jo, no tak nedělejte, že vás vyhodili, když vás nevyhodili. Já jsem na to no, tak hlavně, jak... mě vyhodili bez řečí. Jako. No jo, ale vy jste taky větší gauner než já, samozřejmě. Já ne, mě vyhodili z Gimplu, ale... Jo, a za co to bylo? Co? A za co to bylo? Z chemie, neprospěch. Jo, takhle, jo, že jste neuměli, no. No ne, to jenom... To nebylo kázeňský, že byste něco dělal politický... K tomu jsme se vůbec nedostali, jo, ke kázni. Jo. Jenom prospěch to zastavil všechno. To je... Je to pro mě voda? To je pro vás voda. Ježíš, děkuju, to jste hodný. Ne, to se zastavilo jenom kvůli prospěchu. A co s tou chemií jste měl za trable? To já s tím žádný trable neměl, já měl pocit, že to je víc, než jsem sám čekal. Jo, takhle. Ale on na mě byl zasedlej, on mě neměl rád, bylo neobjektivní celý. A stalo se to ve více oborech, nebo jenom ta chemie byla taková? No, jakmile jsem propadl z chemie, tak už nebylo potřeba nic dalšího. Jo, takhle. No. Kam by se člověk šplhal, když ale propad, já jsem pak šel na večerní gymnázium, to si zařídila maminka. Já studoval pro rodiče, ne pro sebe. No to každej, že jo. No a ta si to zařídila, na večerním jsem byl první dva roky nejlepší v chemii. A jak se to stalo? No, já jsem si pamatoval tu látku z toho denního. Jo, takhle, jo. A tam to stačilo večerní. A oni říkali, že vidět, že ta chemie mě zajímá. Já jsem říkal, že o tom uvažuju, o potravinářský hlavně. Ale pak se to začalo zase zhoršovat. A pak jde jít na nějakou noční ještě, ne? Že denní, večerní a že by ještě mohla ne, být ne, noční nějaká... nebyla, ale ta večerní stačila. To bylo jo. Třikrát týdně, zaplať pámbu za ty dva dny volna. A... Od čtvrt na čtyři do devíti, já jsem velmi brzo zavedl systém každý týden jeden den. Aha. Abych nedělal dlouhý pauzy, že bych ztratil vědomí, co se ve škole děje, tak každý týden jsem jeden den určitě přišel. Jo. A pak jsem teda propadl u maturity, ale. A tam to bylo z čeho? Ze zeměpisu, z našeho podnebí. Jo, takhle. Ale počkejte, já vím sice, že moderujete v rádiu, ale že bychom se tady prohodili. Ne, mě to opravdu zajímalo, protože ne, já jsem vám chtěl ukázat. Já nerad zdržuju samozřejmě. Ne, ale... to nezdržujete, já jsem chtěl ukázat, jak tvrdý chleba člověk může prožít. Takže když jste to tak nazval, vyhodili mě, tak jsem měl takový bratrský až soucit k vám. Než to se si uchovejte, ale než to opravdu ukázalo, bylo, že já na to mám i papír. Na a tam co? Byla zvláštní, no na to podmínečné vyloučení. A zvláštní věc byla, že mě vyloučil jeden děkan, pak se měnil děkan, ale ten už mě jako podmíněně nepřijal. Takže já to dostudoval podmínečně vyloučený. Jasně, nebyla to koule z chemie, nechodil jsem na večerní damu, ale... vy jste damu, dostudoval, ale... tečka. Jo? No tak jo? To moje maminka by brala všema deseti. No, tak... Já jsem jí volal od maturity, že víc jak půlku mám hotovou. A tu těžší půlku samozřejmě, že jo? No. Ta lehká je pro blbce. A ona no. První věta, co to zase meleš? Jako zase říkala, páč se to stávalo častěji. Ne, ona telefonát. Čekala na sdělení maturitního výsledku. Jo, číslo chtěla. A udělal a jaký známky. A kam to slavit, že? A já jsem jí říkal, že mám dobrou zprávu, že víc jak půlku mám o toho. Jo.
A nedopadlo to tak úplně. Oni časem to do sebe dostanou no, a tam no. To není o tom čtení. Ale čtení samo mně přijde hrozně těžký a namáhavý. A krásný to je. Když to někdo umí, což budete vy, tak je, ale ne, je to pěkný, ale je to hrozně jo, je nějaký, úmorný, ale... ne v tom, jak je tam člověk sám v takovém tom tichu. A teď vlastně si je sám sobě tím kontrolérem. Že se vám do toho nikdo... Nemota. Jsem, no, ano, tenhle termín je přesnější. Vy to je nádherný. Já vím, ono to je namáhavý něčím. Vy, no je, ale hezky namáhavý. Mně ne, mě to jako úplně oddělá za fakt chvíli. Jo. No. A když vám pak ještě někdo řekne, že to rád poslouchal... To je něco jiného, no. To chápu. To je radostný. Já to teda taky mám rád moc rád. Poslouchám no. Já knihy jednak i rád poslouchám, i rozhlasové hry a rád jsem teda jako i interpret, když to nevadí, že to lidi pak musí poslouchat, tak o to víc. A je to teda radostný řemeslo. A mě... Ne, to je, to potom není. A ono to taky má určitý vzestup, protože v autech a všude všichni, myslím, čím dál víc posloucháme, nebo i při práci. A je pravda, že to já mám svoje oblíbené místa, kam si jdu poslouchat rádio, nebo i knížku. Fakt? No, jste nevěřil, že já bych mohl poslouchat knížku? Ale jo. A co vás tak nejvíc, zkusím nějaká literatura faktu by to byla. Tak. Jo. Hlavně faktu. Že blbci poslouchají detektivky, že jo, a intelektuálové poslouchají literaturu faktu. Je na vás, kam až mi do zadku vlezete, ale... Teď už jsem podle mě do pasu, takže můžem to zkusit ještě dál. Chtěl jsem říct ještě nějaký významný světový filozofii, ale to už stačilo tamto předtím. Ale literatura faktu, to jste uhodl dobře. Uh-huh. A třeba moc dobrá knížka, výborně načtená od paní herečky, je Margareta Thatcherová. Uh-huh. Ten život, to je teda výborně napsané. Já myslím, že budete jmenovat něco ode mě a že já řeknu, no tak udělali jsme na tom to práce. Nebylo by to ale špatný, kdybyste něco pochválil mýho. Teda byste asi nic neslyšel. Takhle, já jsem chtěl říct, že k vám jsem se ještě nedostal. Jo. No, tak ono, než se člověk dostane na ten vrchol, tak ono to chvilku trvá. No. Ale co vy tam máte z literatury faktů? Z literatury faktů. Teď jsem třeba četl zajímavou knížku God, československý příběh od Pavla Klusáka, což je takový jako poměrně syrový vhled na celou kariéru Karla Gotta. Literatura faktů, kdy ty fakta já znám někdy líp, než ten, co je psal, to mě tak mě zajímá spíš starší. Jako. Výborný byl Totální rauš od Normana Olera, což je německý spisovatel, už to je nějaký pátek, co jsem to četl. A to je vlastně poměrně dokonalá studie o tom, jakou funkci měly ve Třetí říši drogy a návykové látky. Aha, a že jo, celá tanková ofenziva do Ardény vlastně na pervitinu a tak poměrně zajímavé. No to jo, to je zajímavé. No. A to jste četl jo? To jsem četl já. A četl jste to tak přiměřeně k tomu obsahu? A jak jste na tom vy na webu? Já na webu? No myslím sociální sítě a tak. Jo, no to moc, to, no to, to ne, no moc. Chápu. A to není žádná moje averze, já jenom mě tím vlastně asi nebaví ztrácet čas, no. Že mně to přijde, že to je stejně zbytečný, mě to jako život nevylepší a že se budu fotit, co jsem baštil, kde jsem byl, tak za první koho to zajímá, myslím, že nikomu moc to nezajímá taková věc. To tam hlavně dávají ty, co nechtějí být nikde sledovaný. No, jo, že si hrozně vždycky říká, mě nikdo nebude šmírovat a ráno začne dávat. Rovnou, co teď jsem stál, ahoj, jdu si dělat čaj. No. Děti jsou ve školce, za chvíli jedeme na dovolenou a bydlíme tady v Žitný 12. No. A teď tady 14 dní nebudem, takže klidně může někdo přijít a vybílit to tady. Ale fakt nikomu o sobě nic říkat nebudu. Nebudeme. Nebude o mě nikdo nic zjišťovat. No. Zhruba. To je obdivu. No zjistěte si, jestli je to dobrý pro organismus. A kde by to věděli? Zkuste se podívat na statistiku úmrtí lidí, který málo spějí. No, jestli jich málo nebo hodně, já vám to neodhadnu. Ale jak spokojení jsou, tak je důležitý, nejenom ten věk samotný. Že? Tak je pravda, když se budíte, sám to tělo to chce. No jasně. No. Ale je to divný. Já s tím něco udělám, přísahám. A když jdete spát ještě později, třeba ve 3, ve 4, tak se probudíte kolik? Ještě dřív, to se zkracuje úplně celý. Jo, tak ono to bude něco větší. No. To nebude takhle jednoduchý problém. Ale vy jste takový pracovitý, ne? Jo. No, to je u nás... Ne, co děláte ráno v těch 6 hodin? Třeba v 6 hodin? Já hned rychle něco udělám vždycky. Jo? No. A co děláte ráno? Já si udělám snídaní, to dělám ráno. No to já taky snídaní. No. Ale vy jste ráno jako čiperne, když se probudíte? No čiperne, já myslím, že jo, ale možná, kdybyste tam dal kameru, koukal na mě. Ale máte pocit čipernosti? Jo, pocit má. To já nemám.
Já vůbec ne. Já mám ráno pocit, že to je nedorozumění, že jsem už zůru. Jo, jo. Že jsi to měl stát až někdy za hodně dlouho. Že je brzo, že ještě tělo nemůže a že musíme pomalu to rozbíhat. No tak je to komplikované. A jak dlouho to trvá většinou, než se to jako... Dopoledne. Jo. Že kolem oběda už začínáte vnímat. Jak já vždycky říkám, trvá to čím dál díl, než vyjedu z vozovny. Jako. Ale musí se postupně pomalu... A do toho taky si dělám snídaní nebo tak, ale jako víc bych toho nezvládl ráno, jako v 7 hodin. No. Tak ono se taky, jste jmenoval ten seriál, se brzo vstává, taky zůstá jako na ten seriál. To je pravda, na ty natáčení. Nebo na to natáčení. No tak to jo, to chápu, no, to se musí. To se musí, no. No vidíte. No, ale tak vyhrajete tady ve Slunečný, že jo? Ano, je to tady tak. V seriálu Stanice Prima. A tam hrajete taky nějakou takovou, nějakou nesympatickou, že jo? No, ona už není úplně nesympatická. Ne, se to zlepšilo. Je pravda, že nastoupila jako docela svině. Fakt, až takhle, jo? No, ale protože měla zase odcestovat a nakonec neodcestovala, nějak se divákům zalíbila, tak se vybarvila nakonec docela hezky. Nebo na u těch seriálů, tam je to trošku jiný nátisk, než takovýho dobovky a hraný a to tady to lidi často si slučují s tím civilním životem ještě daleko intenzivněji, takže z toho pak vyplývají ty reakce na ulici, kdy občas na tyhle herce pokřikujou, že jo. Stalo se vám to? Stalo, no. Jo? Stalo se mi to několik setkrát. A... Několik setkrát? A dostávala opravdu? Jsem jako stovky opravdu ošklivých zpráv a vyhrožování. Jako SMSek? Ne, na Instagram mi psali a na Facebook. No takhle. Vlastně no, se dělo, že měli váš telefon. Ne, to ne, to ne. Ale vyhrožovali, že zabijou moji maminku a i mi poslali adresu, kde moje maminka bydlí. Jako pravou? Jako pravou. Ježiš, no. A co jste s ním dělala? No, já jsem to pak nahlásila na policii, no. A vlastně... To je, tak to jsem zase netušil, že tak je to brutální. No, jako opravdu, tak protože já jsem nastoupila jako Karolína, ona je taková prostě, no jak říkáte, no něco přisprostlýho mě trochu bylo. Ale něco přisprostlýho já nemyslel, jako, že to je něco ošklivýho. Jo, já vím, ale prostě byla taková dráždivá ta postava pro muže v tom seriálu a šla prostě jasně rozeštvat ty dva hlavní představitele a vzhledem k tomu, jak moc oblíbená Slunečná je, tak jsem prostě dostala od lidí opravdu na loží, no. To je pozoruhodné. No, ale nakonec si mě oblíbili, takže nakonec opravdu i ta Karolína tam zůstala, až do konce tam bude. Nakonec jste je zlomila. No. No a tak vy jste herečka v podstatě, která teďko může rozehrát cokoliv v rámci ženských charakterů. Co divadlo? No, já hraju v divadle Radka Brzobohatýho, kde už teda hraju několik let, tak postupně... A tam taky vám dávají různé příležitosti? No, já tam hraju takový dvě vlastně polohy. Buď hraju pany, anebo ty, co se živí... Opačně teda. Jako láskou, no. To se tak divně jako tady v té terminologii utopila trošku. Já jsem nevěděla moc, jak to říct, mohla jste aby říct? To pro rozhlas bylo v pořádku. Buď pany, nebo děvky. Je to tak, no. A no, ale teď už začínám se profilovat do, no vlastně, ale ona je taky taková trošku dívka. No, já začínám. Vlastně jo, vlastně hraju teď hodně tyhle ty pozice, no, buď jsem taková křehká dívka ještě, no, nepohybená, ale... nebo prostě to kosím jedna, dvě. A ono v tomhle věku moc jiných ženských pozic není, jako není, v dramatice. No. Není. Tam jsou buď naivky, nebo... Je to tak, no. A já vlastně teď nastupuju do divadla Metro, který je nově zrekonstruovaný, kde máme premiéru na konci února hry, která se jmenuje Už tě mám dost. A to je komedie o manželské krizi, která se odehrává za dveřma ložnice. No a já tam právě hraju takovou sousedku toho hlavního páru, která je právě sexuálně zdatnější a pomáhá jim tu krizi překonávat. Taková koučka vlastně, jo. To je. Ano, taková moderní koučka. Já jsem teďko čet, že koučů jsou 10 000, že se přemnožili. Jo. No, že nadbytek koučů na planetě. No ale, no, já jsem pak přešel na koně. Na koně? Pak jsem spadl z koně, ale... Takže jste taky skončil? No a to trvalo asi 6 nebo 7 let, no. Ale... A ta gymnastika? No, gymnastika nebyla tak dlouho, nevím. Já byl malej, mě tam vodila maminka, jako, abych nějak vydal energii hlavně. No, ale tak vy jste to nechala jako, že jste měla nějaké zranění. No a už se to nedalo dělat. Takže jsem pak po pár letech začala pokukovat po herectví a
Dělala jste zkoušky? Dělala jsem zkoušky, no. Já jsem hrála ve studentském... chtěl říct, Vasile, ještě mě nepřijali na damu. Abych to doplnil jenom, ty vaše, jak jste si hrál, že jsme oba takový intelektuální disidenti, jo, tak mě nepřijali tam. No, tak můžeme pokračovat. On tady dělal, že jsme jako takový, co nás všude vyhodili, přitom je to šprt, no ale to je a chudí čas. To si neumíte představit. Jako možná radši ani nechci. V první třídě jsme seděli takhle, to jste měli taky? To my jsme, no, taky jsme jste měli taky tohle, tu káznici? My jsme takhle ale seděli třeba i na střední na němčině, my jsme měli takovou, no to byla my jsme říkali Hitlerka, jsme jí říkali. No tak počkejte, vy jste na gymplu ještě také dávali ruce dozadu? No na němčině jo, no. Ona byla ostrá, ona přišla z nějaký klučičí školy totiž. A... Buchy, odkud přišla Němka? A dívali jste se, jakou má minulost? No to ono se to nedalo moc dohledat tehdy. No tenkrát ne. To je ještě, přece jenom taky už je to spoustu let. No a to jsem se ptal tady Vasila, tak vy pokud jde o ty moderní sítě, v tom jedete? Ne, v tom se musí jet dneska mladá herečka na Instagram. No já myslím, že v tom ale nejdu tolik jako moje kolegyně. A nedáte tam někdy takový to, jak dělají ty mladé herečky ráno, se tam vyfotí na háze zadu a napíše procitnutí? Ne, tak to ne. To je škoda. To kdo to dělá tohle? Nevím, mě to tak napadlo, jo, teďko, ale... No zatím nikdo, ale... Zatím to bylo to inspirace. Ne, tak dávaj takový hezké ráno, dobré ráno, je tam taková velmi svůdná fotografie. Já na tohle moc asi nejsem. Nejste, ne? Já se asi stydím docela takovou. Já to tam taky nedávám, tyhle věci. Ale já moc jako celkově sociální sítě jako používám je, protože je pravda, co říkáte, že asi to je potřeba občas v téhle profesi dneska používat, ale nevisím na tom tolik jako moje kolegyně, který se tím v podstatě živí. Mně přijde, že já jsem asi zastarala v tomhle, nebo možná se ve mně projevuje to jedničkářka, já prostě radši budu dělat svoji práci a budu se živit tím, než abych dělala někde reklamu jako s hrncem prostě na Instagramu. Ale vy takhle jako design a takový vaše, řekl bych, osobní charisma nepůsobí jako šprťácký. To ne? Jako jedničkářky. A možná, kdyby jsme byli spolužáci, že bych vás z toho vysekal. Jakým stylem? To by mě zajímalo. No, že byste se malinko ponořila mezi nás kluky, co prostě nemají sami jedničky, jasně, mají občas dvojku, lítne tam i trojka. Ale je to pohoda, že? Ale je to pohoda a žijeme hlavně, ne? Že jako náš život je třídnice, to ne? No. No, tak já jsem byla na tom středním pedagogickém liceu, kde nás bylo asi 29 dívek a dva kluci. Vy jste byla na pedagogickém liceu. No. Jste málem byla učitelka? No, málem, protože... To liceum je takový zvláštní obor, že z něj nemáte pedagogický minimum a spíš nás připravovali na to, že bychom dělali psychologii dětskou nebo na kriminálce třeba, jo, že bychom dělali náslechy s dětma a tak, nebo že bychom se živili třeba jako sociální práce. No, ale stejně by to nebylo nic pro mě. No ne, ale vy jste dělala pedagogický liceum. Ano. Nabylo nás 29 dívek a dva kluci. No tak bude, tak... Takže ale... si dovedete představit, co tam bylo za atmosféru, no. Bylo to super. Co ty kluci se uživí? Oni se nějak nevozívají od té maturity. No, no to když si chodili takovýhle specialisti na ty zdravotní školy. Jo, no, ale my jsme, jeden to byl Adam Řádek, tak ten podle mě šel vyloženě lovit holky, jo, tam. Jo. Ten byl nadšený ve svém živlu. Moc mu to nešlo, ale ty holky, to bylo, pro mě to byl ráj. A on docela flirtoval s naší matikářkou, to bylo docela jako dobrý, ona ho tak vždycky setřela, bylo to jako fajn. A ten druhý, ten se jmenoval Honza, tak ten byl takový, ten podle mě opravdu chtěl být učitel a ten podle mě vůbec nevěděl, co ta škola skýtá za možnosti. Ten byl takový trošku zvláštní v tomhle tomu. Jo, takový jako učitelský. No, myslíte si, já myslím, že učitelé právě jsou taky učitelé, protože jsou mezi ženskými, že jo. Ne. Ne, to já to nespochybňuju, no. Ale je možný, že chtěl studovat, no. Chtěl, no. Že jako se nechtěl rozptylovat, to jsou takový typy. A vůbec nevím, co dneska dělá, zajímalo by mě to vlastně. No ale tak je zajímavý, že jste studovala tohle a pak vlastně ta cesta k herectví, protože to tak často nebejvá. Takovej rozkmit, takový od učitelky, ale ne, že by to bylo tak výrazně neobvyklé, je to zajímavý přinejmenší. No, no já nevím, já mám pocit, že je nás takhle spoustu, ale já jsem pak ještě dělala ve finančnictví, když jsem byla na domu. Vy jste pak dělala ještě ve VIO, čili vy jste taková ale humanitní finančnice. No. To je zajímavé, já jsem humanitní a to a proto jsem dělala finančnictví. Ne? No ale tam se jako nepočítalo, to nebylo o tom. Ne, a to co bylo to spíš... bylo?
Tak to já si hodně zajímavý. Rád počkat, kde se nepočítá. Čemu říkáte finanční no, no. Sice, to, ale počkejte, na to jsou programy dneska, že jo? Já ale, vím, že jo. No. Ale já jsem prostě se zaměřovala na obchod s těma klientama, takže já jsem, to vlastně bylo takový herectví. Počkejte, obchod s klientama kde? No, bankovnictví, pojišťovnictví. Jo, v bance jako? No, takhle, no. No, tak to jo, to vím, tam jsou takové. No, ano, no. No, to vím. Dobrý den na to a na účet, moment. Jardo pán chce účet a já bych tam potřeboval tohle. Fando pán tam chce dát tohle. Taková vlastně ozdoba banky trošku, ne? Já si myslím, že jsem asi možná, já jsem byla nejmladší tam, tak to jsem asi zdobila i. A jako rozuměla se tomu? Já myslím, že jo, mě to i bavilo. A rozumíte tomu trochu i dneska? Vůbec, už jsem úplně zapomněla, o co jde. Teď je to furt stejný? Ne, to není, to se furt vyvíjí. Co? Ty programy třeba. No programy jo, ale ten princip je furt stejný. Ten princip je furt stejný, no, ale, no. Ale asi bych se k tomu dokázala vrátit, ale jsem ráda, že nemusím. Ale své finance si hlídáte teda sama, s přehledem. No. Moc ne, no, já jsem trošku se stala tím bohemským typem, tak... Jo, vy jste se přepla. Já jsem se trošku zvrtla v tomhle ohledu. No ne, teď třeba stoupají trošku úroky. To vidíte, to já vůbec nevím, já jenom vím, že nemám nárok na hypotéku. To jsem rád, že vám to můžu říct, no. A víte, proč stoupají trošku úroky? No to nevím. Protože trochu stoupá inflace. Mm-hmm. Ale to je normální. Kor v téhle době. Jo, a teď to bylo přesný. Ví úplný lobogo. A už to podepište, jo? Ne. Ví úplný lobogo. A když jí řeknu, proč jste úplně roky, protože řekne, to je ale normální. Hned tam prdne takovou tu stoletou rutinu. To je ale normální, pane. No, tak co byste mi doporučila jako finančnice? Co bych měl s penězma udělat, abych si je ochránil? Já, kdybych na to měla být vám, bych koupila nemovitost nějakou. No to je to nejbanálnější, to všichni no, udělali. No tak to teda vůbec není nejbanálnější, abyste věděl. Ne, no, ale opravdu, dneska je hrozně těžký si koupit nějakou nemovitost. Není? No to teda je. Ne, no není. Já musím mít 20% z té částky, o kterou vy mluvíte žádám. O tom, že nemáte peníze, ale jinak... ale těžký to není. Je to těžký. Normálně, já tady jo, to bude. Je to strašně těžké. Přijdete s 50 milionama za hodinu, je to vaše. No jo, ale dneska jako z mojí generace podle mě už nikdo nebude mít svoje nemovitost. Ne, ale těžký to koupit není, těžký je na to vydělat. Tak takhle. No, to jsou ale dvě kapitoly. Tak takhle. No. A co jste mi chtěla tady se dojímat těma 20%? Že musíte mít základ té ceny nemovitosti. No a když víte, kolik stojí byt v Praze na Černáku třeba? Vybydlený a stejně to je darda. No vy si rovnou vybíráte něco levnějšího teda. No já si vybírám to, na co bych ještě teoreticky možná dosáhla a pak stejně zjistím, že potřebuju mít jako třeba 2 miliony, než vůbec do té banky půjdu žádat, že jo? No a to, kde to mám ve 30 vzít? No vy to nemusíte mít ve 30, tak od toho je ta půjčka, ale víte, proč chce banka těch 20%? No, protože jako banky žijou z toho, co my jim dáváme, že jo, ale tak to... No, ona chrání sebe, aby no. O ty prachy s váma, co tam dřív pracovala, nepřišla. No, jasně, poněvadž proto já jsem z toho odešla a byla jsem ráda, že začínám hrát, jo. Tak si můžeme někdy sejít a udělat si jakou finanční rozbor vaší situace, to většinou... Ale vás to nějak strašně baví, teda koukám, to já jsem myslím... dělal daně a účetní z těch pět no. A radostně jsem od toho odešel. Já taky, no. No. No, vy jste dělala v bance, že tomu rozumíte, ale já tomu rozuměl. Já byl na školení. Já dostal papír, že jsem vyškolený v podvojném účetnictví. Fakt jo. No. A to bylo potom Gimplu? Ne, vy jste tady oba. Ten dělal, že je disident pedagogický. Vy děláte, že jste ve finančnictví. A já jedinej to všechno odsírám. No my tady taky příště už nebudem, že jo? Přesně. No, a co jste chtěla? Jo, říkaj. Jako přijdu no. A říkaj, teda ten sex, to je úplně jiný kafe. Takhle úplně to jako zrovna to neprobíhá. Tak jak to víte, no, ale jak to víte, že to se zlepšuje? Tak je toho, píše se to, jsou no, na to studie. No, že se to píše, no, je to poslední, hele. Jako píše se, co koho napadne, ale ne, jestli jsou nějaký reakce od lidí, že vám naznačej, že jako to má. Já si takhle úplně nevybavuju, že by někdo přišel a... No tak budeme říkat, že se to říká. Říká, no, říká se takže to. Takže hubnutí, sex a co ještě?
No, samozřejmě posiluje to kardiovaskulární systém. Když to přežijete, vidět, že když to samozřejmě přežijete, tak to posiluje kardiovaskulární systém. Dneska se umírá, nevím, ze 30% na kardiovaskulární nemoci. Potom to posiluje i nervový systém. Jasně. Takže lidi, kteří jsou na nervy, tak mi do té vody chodí a vystupují uzdravení. Rovnou byliš za zdravý? No, jako, ale skutečně, jako jsou příběhy, kdy... Kdybych já to měl doma třeba na terase tohle, no. To znamená, tam ráno bych vletěl, ano. Vylezu hubenej, plnej testosteronu, s výbornou náladou, jediný, co si ohlídám, abych se nešel nažrat. Ale den je můj, jsem šampion. Přesně. A večer si mám dát ještě jednou, nebo až druhý den ráno? Někdo chodí ráno, někdo chodí večer. Já si sem dá ráno i večer. No to záleží jako na pocitu a jde o to, abyste to nepřepísk. Protože, jednou. Rozumíte, když se budete otužovat každý den dvakrát, tak... Zase, když vás tam raní mrtvice, co jste v chladu, takže ono... Zůstanete, vydržíte. Vydržíte tam. Hmm. Ale ne, stačí jednou denně a asi je lepší ráno, ne? Jako abych do toho dne vletěl trošku. Ve chvíli, kdy najdete ráno, tak vás to krásně nabudí, nastartuje to a já třeba spíš chodím odpoledne a to se zase lépe usíná. Vy chodíte spát odpoledne? Odpoledne se chodím otužovat a potom se lépe usíná. No ale kdy usínáte, prosím vás? V 10, 11, ve 12. A kvůli tomu už odpoledne jste prochlazený? To je následek. Tak já se radši teploučkej večer, když si vlejnu. Ale to já jdu taky teplej, taky jdu teplej spát. Odpoledne ochladíte a říkáte, že budete spát teplej. No. Jasně. No, vy si ale ochladíte odpoledne. No, byste mohl být horkej proti tomu, v jakém stavu budete. Takový. A jestli chcete, můžete si k tomu říkat, co potřebujete. Tak je pravda, že si to můžeme usnadnit. Jsem to zamíchal jenom. Aby to nebylo naraz ledová horka. Perfektní, mockrát, děkuju. Takže my, když vstupujeme do vody, tak je lepší se uklidnit, no. Srovnat a koncentrovat. No to jasně, nepůjdu tam celé jako tohle. Přistoupím k vodě a ponořím. Ano, pěkně, poděkuju, proč jsem tady. Vy děkujete vodě? Někdy jo. Taky. A když jste si tam sám dal, ne? Díky kbelíku, díky vodu a díky Davide. Ale ono je to tak, že mnoho lidí to má i... Mám zima, no, na podlaze. No. Mnoho lidí to má i jako takový jako rituál na to sklidnění. A přece jenom jako vstupujeme vlastně do prostředí, které je z dlouhodobého hlediska smrtelné. Jak to? No, tak ve chvíli, kdy z té vody nevystoupíme, tak umíráme, že jo? Takže no, tak já to myslím vážně teďka. No to jo, tak že, je, no, to, že, to, si rozdělávám oheň, to je stejný. Nevstupujeme do toho ohně, ale... To jsem u něj, když u něj budu moc blízko, moc dlouho, no tak... Tak to taky, tak to taky. Takže já, když do té vody vstupuju, tak se nejdřív sklidním a sklidním se nějakým výkladem. Tak já bych mohl stát třeba týden takhle u kbelíku a čekat, až to přijde. A furt bych si říkal, ne, není to ono. A tak dobře, sklidníme se. Takže se sklidníme a sklidníme se nějakým dýcháním, úplně nejlepší je... To vůbec, já rád dýchám, tak... Já taky rád dýchám. A tak si dáme sklidňovací. Takže dýchání. Si dáme sklidňovací dýchání. A To vypadá tak, že se zhluboka nadechnu a potom pomalu vydechnu. Ono s nádechem se nic jiného ani nedá. Nedá. Ale můžeme ten nádech prodlužovat. Můžeme, na chvíli. A pak ještě můžeme ten výdech ještě prodlužovat. Taky, vofous. No. Já teda musím říct, že právě jsem se zaměřil spíš na to nedýchání. Jako vyprdnout se na to kompletně. No takhle, jako myslím si, že se to přeceňuje. Dýchání jako tak, no. Kdybychom to konečně nechali, byl by pokoj. Je to tak, no. No, tak jako někteří si ještě stěžují na to, co nadechnou. To by všechno odpadlo, kdyby jsme toho nechali. No, přesně, já to trénuju. Jak blbci. No. Takže se sklidíme, začneme tak dýchat. Takže jenom hluboký nádech. No, to bylo divný trošku. Já potřeba, aby to bylo slyšet. Aha, jo, no, proto. Jak jsem vám chtěl říct, nemáte normálně. Ne, já dýchám normálně, ale já potřeba, aby to bylo slyšet. Ne, dobrý. No, to je celý vlastně.
To je všechno. Takhle složitý. Dá se říct, že to není taková věda. Ne, není. Je tam vlastně nádech, výdech. Jenom tady se vracím k tomu, k té matematice, tady jak jsem říkal. Ano, slyšel, ano, jste, já jsem matematik, mě... která skoro... Vy jste matematik. Já jsem matematik. Vy jste původem učitel, že? Já jsem učitel a matematik. Kolega z Lice. Pankeřka a učitel. No a tady počítáme až do 10. Až do, no. To vy jako učitel můžete. Ano. Tady počítáme až do 10, tady napočítáme 10 nádechů a výdechů. Aha, no to je odpoledne pryč, no. Pak vstoupíme do té vody. A tam? A tam s tím dýcháním pokračujeme. A jak dlouho tam budete dýchat? No já tam budu třeba 2 minuty. Jo? No, takhle jako já doporučuji, aby jsme do té vody vstupovali přibližně na 30 až 120 vteřin. No tak si dáme tu 120. Tak si dáme tu 120. A budete si dýchat sám? Jestli si budu dýchat sám, já si budu dýchat sám. Dobře. No a budete něco potřebovat ode mě? Na dýchání. Ne, až tam budete. No, jako plán je skvělej, no. Já prostě se nadechnu, budu dýchat, pak vlezu do toho sudu a budu tam 2 minuty a to je celý, jako. To je, ono to nezní jako, to jako není příslip něčeho zábavného, ne, ale jestli vylezete potom jako v lepším stavu, no tak zaplať pánu. Já vylezu v lepším stavu, no, ale... Kdyby se to zhoršilo, tak tady je doktor, jako, takže se ne, nemusím obávat, no. Tak chcete to vidět, jak vlezu do vody? Ne, tak já bych chtěl, abyste tam vlesl a byl tam teda ty 2 minuty. Já vám podržím mikrofon, nebo chcete si ho nechat tam? Můžete tam povídat něco přímo z ledu? Můžu, jo. No, nechte, no tak to bude zajímavé. A tak mi ho podržíte, já se tam musím nejdřív vlíst. Jo. A to může být stejný kbelík, stejná voda, všechno stejné. Stejná teplota. Stejná teplota, čili to bychom si už mohli do toho skákat jako spolu. Určitě. A nebo mít 2 kbelíky radši, no. A takhle, jak jsme to tak připravili, jenom takový jako setkáníčko s ledem. No, to je málo? Mělo by to být plný vody? Tak já mám doma 300 litrovej sud a dávám si, mám v tom 200 litrů vody. Takže, no, jako tady takže si skladím, tady si skladím nohy, když si tam sednu, tak mě stejně nikdo neuvidí. No, jako... Vy to děláte hlavně, abyste byl vidět? Já vás můžu naklonit potom. Ne, tak já myslím, že to je show. Je. No, takže když nebudu vidět... Ale je pozor, to jako otužilecká show. Ale pozor, třeba jako zrovna ten můj rekord je speciální v tom, že on ho nikdo neviděl. Jo. Ne, rekord. No jasně, já jsem se zanořil v jedné díře, pak se čekal a jsem se vynořil z druhé díry. Nikdo to neviděl a... No ale byli tam ty porotci rozhodčí. Jo, byli tam, no, jinak byli tam neuznali. No jasně. A pardon, a vaše partnerka nebo žena taky to dělá? Ne. Ne? Se bojí. Se bojí? Ne, samozřejmě těch lidí kolem mě jako je celá řada a postupně to své okolí učím. Ale herečky hodně teďko chodí, ne? Ano, máme plný Instagram. Vltava je plná hereček, no. Takže je musíme vyndat kvůli splavnosti. Spali nám jezi herečky. Ne, ono se teď je takovej úplně jo, tak boom, jako je takovej boom, ale takhle, ale... já jsem, no. Že vám nebude vadit, že bych vám tam přidal tu vodu z té vaší studně ještě. To je vaše voda. To není ze studně, jo? To není ze studně. Ze studně, z té díry rekordní. Z té díry, to je. Kde to je ta díra rekordní? Lahošť. Lahošť, to znamená, tam je velmi teplá spodní voda. Ano. To se ví o Lahošti. To se lidi říkají čaj lahošťský. To se říká té spodní vodě. No. Já tam asi ve 30 metrech dole je 20 stupňů. Já jsem vám přinesl ještě knížku Začni teď, aha, se to jmenuje. Děkuju, to je vaše. To se nám podařilo teďka napsat a je to průvodce otužováním. Jenom takové upozornění, ve chvíli, kdy si to přečtete, tak je nebezpečí, že se skutečně začnete otužovat. Jak se na to přišel? To má ten efekt na ty lidi, kteří to čtou. Prosím vás, to bych si přečetl indiánku a šel bych střílet z ruku. No. Já jsem takový otrlej jako k tomu. No, tak to já jsem zvědavý samozřejmě. Jo, si myslíte, že u vás zazvoním v trenkách, kde je kbelík? Ne, tak děkuju moc krát. Prosím. Minutu 35 a díra byla ve vzdálenosti 81 metrů. Druhá, tam jsem se vynořil a
A ta cesta byla pod ledem. Ta cesta byla pod ledem. Proč se musí pod ledem? Co, jako, to je za rozdíl pod ledem. No tak když jdete nad ledem, tak to je takový... Ne nad ledem, ne, tak já budu jako, no, na hladině. Ne? Já jako, když jdu zaplavat, říkám, je tam led, já chci pod led. No, normálně nahoře, jako ve studené vodě. Nebo pod ledem je to nějak těžší? No ku podivu, no. To je, jsem nevěděl. A čím, že takhle, se nemůžete vynořit? Já jsem nádechový potápěč, freediver. Nádechový potápěč. No český nádechový potápěč, ano. To znamená, nadechnu se, někam plavu, no. A to je teplá voda, a to je taky jako standardní sportovní disciplína. No a pak je nestandardní sportovní disciplína, kdy se prostě potápíte ve studené vodě. Musím říct, že pod tím ledem je studená voda. A v tom je to právě speciální. Ale je teplejší než ten led, takže ten pocit může být příjemný. Ne, takhle, pozor. Hleda, že si chcete schladit záda nebo ta. Já jsem klesnul při tom rekordu do 3 metrů, protože ve 3 metrech je teplej. No, no. Tam jsou 4 stupně. Já taky vždycky si klesám do teploty, která mě vyhovuje. No. A hlídám si, abych se vynořil, samozřejmě. To jsem si taky pohlídal. No. Taky pohlídal.